Váhová kategorie 71 kg cykla porvou a do červeného rohu zvu Jakuba Rozáka! A máme tady červený roh Jakub Rozák! A roh modrý, the blue color, Jan Polák, Montenegro! A ještě jednou si ho pozveme Jan Polák a Montenegro! First round! A máme tady konec prvního kola, poprosím, aby mě tam vyjížděli ten mikrofon trošku dřív, protože já si tady hýkám sám, díky. Pojďme si představit Jakuba Rozáka, místo narození Uherské Hradiště, měří 183 cm, jinak samozřejmě koníčky kickbox a tajský box, zástupce domácího klubu Tigers Zlín a trenér Robert Víček. Druhé kolo, second round. Tak a šlapej do něho! Tak! Pohodě, to bylo. Protáhni sem zadní,
přední zadní, dělej, zase! Přijď na ty stavej tam ty louky! Hoď! Vysoupali se, a louky! Hnedka! Hnedka po ty louky! Pojď, dej za ty kámu! Dobře! Za ruce! Vy Matej louky! Matej! A ještě, jo! Nemůže Kubo, běž! Pěkný kule! Pojď tam louky zase! A máme konec druhého kola. Pojďme Honzovi Polákovi. Konec Modrém rohu se narodil v roce 1985, to znamená jemu 21 let, je 186 cm, vyhrál. To je stručná vizitka Modrém rohu boxujícího Honzy Poláka. Tak to byl Jakub Dvořák a Honza Polák. Počkáme si na zhodnocení tohoto duelu bodovými rozhodčími. Narozeninám Míše Pekařové, tak jsme splnili přání a pojďme na výsledek. A poprosím oba dva borce do středoboxerského ringu. V tomto duelu vítězí borec z Modrého rohu, Jan Polák. Ale je to o sportu, tak to viděli rozhodčí. Projevte se jako kulturní sportovní publikum. To někdy tlačíme tak, aby vyhrál domácí, ale nedá se nic dělat. Potlesk pro Jakuba Dvořáka.